A je opět se hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry The Final Station. Poslední stanice ještě není v dohledu. Proč se stavovat v stanicích? Tenhle je nějaký drsnej, tenhle ten borec, ten chce furt něco s pistolí dělat a střílet někoho. Počkej, já musím upravit tohle sto. Jo, 4 volty, ok, to je moc. Dolů, tak výborně. To je vždycky jedna věc, která se kazí, ale pak se začíná se kazit určitě víc věcí najednou. Bavíme se o radě, prosím. Neříkej, že jsi jeden z... nepřežil jsem kvůli radě a jejich instrukcím. Tenhle je zraněný. Krvácí. To se mu... musím, že se zdraví postupně. OK. Tak já mu dám tohle. Díky, není za co. Ti začínáme mít trošku hladík. Ona je zraněná a má hladík. Ronda. Jak se jmenuje ona? Já nestíhám překládat tyhle ty věci, hele. Sorry, nestíhám to překládat. Hold. Platí tak ty daně za něj 23 let. Platím, abych byl v bezpečí, když se vrátí. Když se oni vrátí. Ještě krvácí? Už by neměl krvácet, ne? Do prčic. Jste v pořádku? Počkej, tohle musím upravit. OK. No, máme jedno jídlo, 0 lékárníček a... Tohle je všechno cajk. Nikdy jsem si nemyslel, že ještě živý uvidím úsvit. Tak, jdeme zastavit. Je škoda, no, že ty dialogy tady nejsou... Že jsou takhle jako... kmitají takovou rychlostí. Že to není pomalejší. Že si to nemůžu já dávkovat sám. To by bylo lepší. Přece jenom ten vlak jede do nekonečna, že jo? Víceméně. Nebo může jít do nekonečna, to nic nehrozí. Hele, máme 2 náboje, to je docela špatný. 2 náboje jsou špatný. OK. OK, musíme šetřit. Oh, OK. 8 nábojů, výborně. OK. What? 4 náboje to... Krásu, ty jsou masakrózní tyhle. OK. Hej, mě to zranilo. Svinucho. Mě zranil. Dobrá. Jdeme dál. OK. 4 náboje, ty bláho, to se mi zdá až moc. To je židle, tyjo. Já tam potřebuju, ale... OK, fuj. Já můžu rozbíjet i tyhle ty okýnka. To je mi sice k ničemu. Ježíš, z mísa šla vzít. OK. Lékárnička, paráda. Tady něco skříň. Náboje, výborně. Hadry a střelej prach, sakra, k čemu? To pak musí používat k nějakému... K nějaký tvorbě těch nábojů, třeba střelný prach, že jo, přece jenom nebudete. Můžu vzít tohle a jít dolů? A, můžu. OK, dobrá. Musíme využívat taky prostředí. Ještě si říkám, že bych si měl vzít... jídlo máme, super. Tu židli ještě vezmu, pro jistotu, hele. Vezmem tu židli ještě. Když můžu, tak proč ne? Je takový strašně... Celku nahání hruze, jak je ticho, jak nehraje hudba žádná, že jo, do pozadí. To jsem přesně myslel, že tady bude šmejt jeden. Drahá Marto. V pokoji v hostelu se ukázal býti menší, než jsem očekával. Není zde, doslova zde není nic jiného než stůl a pohovka.
Možná strávím noc v kanceláři. PS. PS je co? Postscriptum? Můj soused má obrovské okno do koupelny a každý ho může vidět, jak se sprchuje. Co sakra. Okay. Já nemám nic, teďka nemůžu zjít nic tady. Vrať mi moji lžíci. Každý v hostelu ví, že je kradeš. Počkej. Ne. Jo, tady jsou dveře, okej. Okay. Oh, šajt, moc vola. Oh, lžíce, fakt, že jí kradl. Hajslik. Náboj 12 nábojů, what the fuck. Ty léky, ty prášky, co to je? K čemu to je, ty bláho, to musíme zjistit. To možná až časem mi to odemkne ta hra. Oh, wow. To je opancéřovaný šmejt, proto mi to dalo ta hra tolik nábojů. To s ním nic nedělá? Tak jo. To s ním doslova nic nedělá. Můžu zavírat dveře? Nemůžu, co? To je prostě otevřený. Ne! Je tam nějaký respawn? Jo, fuj. OK. Baterka tu potřebuju? To asi potřebuju, ne? Oh, what? OK, tak tohle začíná být trošku krutý. Protože borci se tady... Jak se mám zbavit těch z těch opancéřovaných? Možná, počkej, když je praštím. Oh! OK, tak mě zapte. Počkej, doufám, že to není na životy tady. Uf, není, OK. Dobrá. Je zajímavý, že občas jako mířím na tu hlavu a nedá to headshot a... Občas jo. Tu baterku mi přijde, že musím asi vzít. Jo, třeba tenhle, a ten je možná prostě tuhej jenom. Tyhle ty já rozhodně budu mlátit, tyhle ty pomalý, sice to je na prd, ale co se dá dělat? Nebyla tady ta baterka? Ne, tady je ta baterka, OK. Byla zbytečná. Tyhle musím headshotovat. OK, tak tyhle se dají headshotovat úplně hladce. Tyhle ty nevím. A ty běžící, ty rozhodně se headshotovat nedají tak snadno. Takže tohle já musím... jo. Počkej, půjdeme sem. OK, jasně, to jsem čekal, to bylo pěkně zákeřný, že byl hnedka za dveřma, to bylo pěkně nusný. Wow, OK. Sakra, náboj zbytečně. Co tady máš ještě? No? Co je tohle? Klíč, výborně. A ten potřebujeme na odemknutí tohle. Oh no. Kdo mě zranil? Jak? Au, zase! OK, zapni. To je zbytečný tohle. Jsem moc zraněný. Kde jsem? Tady jsem, OK. Jesus, začíná být trošku... Začíná být trošku těžší. 4 náboje do něj, ty bláho. Já můžu zasáhnout oba naraz. Ale taky nebezpečný trochu.
zasáhnout ty oba na nás. Tady jsem nic nenechal? Nic jsem tady nenechal, okej. Okay. Ty kráso, to je masakr. Okej, tady na mě vyběhne další, že jo? Ne, tady ještě ne. Tady na mě vyběhne hnedka. Ne, tady je. Okej, okay, tady. Čtyři náboje. Okej, okay. Boom, au! Fuck. Hejsle. Co mi nelíbí, jsem zraněnej zase. Co mi nelíbí, že jsem zase zraněnej. Au, náboje to byly, okay. Ty normálně bez toho pancíře, ty nejsou tak jakoby rychlí s protiútokem, ale tyhle si opancéřovaný, ty trošku rychleji z vás majznou. Tady máme klíč, tady vezmu pro jistotu tohle. Oh, toho zabilo. Pushback achievement, wow, nice. Není tady ještě něco? Tak. Uf, tu baterku mám kde? Nechal tady. To vypadá, kdybych potřeboval tohle sto. Protože to nemůžu házet, můžu to jenom pustit a píše to nápis, co to je, když to vezmu, na rozdíl od jiných věcí. Oh, tady nějaký človíček. Panáčku, dobrý bože! Kdo jsi? Cože? Oh, ok. Okay. Bylo nebylo... V jednom malém domě žil byl král. Král, který byl nebyl? Nebo co? Jak by se to dalo přeložit? Nevím. OK. Zajímavé. Dobrá, máme baterku, to je skvělý. Jo, tady bude klíč, tady bude kód. OK, 8789, nice. A skřínka ještě, v oblečení jsem doufal, že by tam mohly být. Že by tam mohly být, tady mám dát baterku asi vyměnit. Aha, vyměnit baterku, protože to nefungovalo, jasně, 8789. OK, frčíme dál, já jsem zraněný teda brutál. Je teda jako dobrý, že mě to, já jsem teda se bál toho, že když zemřu, tak začínám od začátku, to by bylo hnusný. To by bylo velmi hnusný. Tak, co je tady tohle? Tady se zase něco tohle, kam to jde do mínusu. Ne, já vždycky myslím, že to je escapem. Tak, slyšel jsi nějaký novinky, co se děje v zemi? Neslyšel jsem vůbec nic. Nesleduju televizi. Tenhle zraněný hladovej, ten furt krvácí, jak mám zajistit, aby nekrvácel? Snažím se ochránit před propagandou. Potřebuji pomoc. Oh shit, ta je zraněná a hladová. Jím asi všem postupně ubývá zdraví. Těm zraněným ale mnohem víc. Díky. Ona je za stovku. Čeče, potřebuji vidět důkaz, abych něčemu věřil. No já nemám lékárničku, kámo. Empty. A nevím, jako jestli tady můžu něco dělat. Ježíš, on zemřel. Nikoho to nezajímá. Nikdo. Zrádce! To je jako pravičák a tohle je levičák, ne? Nebo co? Ten je hladovej. Jo, odměna, já dostanu 60 peněz a 12 nábojů. Odměna 140 peněz, wow. Dáš si srandu? Co ti myslíš? Máme tak málo jídla a víc lidí přichází na každé stanici. Navrhuješ, abychom je nechali zemřít? Nic nenavrhuju. Jenom předkládám fakta. Má hlad. Nechám tě zemřít, kámo. Víc lidí? Tam mám víc, spíš rovná se. Míň jídla. Podívej se, jsem velmi šťastná, že nejsi, jako neovládáš vlak.
Nevím, co se stane, když tohle nechám dojet na maximum. Asi zastavíme, nebo nabouráme, nebo něco. Dva lidi mají hlad velký. Nevím, jak jako najdu jídlo, nebo to je, jídlo je velmi, mi přijde jako random, nebo... Třeba lékárničku, to já jsem myslel, že budu moc třeba jako kraftit z těch léků, že jo? Mám nějaký jako inventář nebo něco? Kolik mám nábojů? 6, 9, okej, okay, fuck. Prázdný, skvělý. Johne, vypadá to, že jsem zapomněl kód doma. Brzy se vrátím. PS, jestliže přijede vlak z Elidy, mají dlouhou zastávku, takže bych to měla zvládnout. Měla, měl, nevím. Au. Mě to regeneruje zdraví při každý zastávce. Wow, to je cool. OK. Připomeň Markovi, aby, jo, takže on, ne ona, on, aby nezapomněl kód doma. Ano, zapomněl kód doma, je-li to. OK, tady nic není. Čtyři náboje. Šmejdi. Tak, potřebujeme náboje, potřebujeme jídlo. Je, tady je židle vlastně. Tak. Ale to je vždycky ta židle je spíš jako pak na potom. Protože mně přijde, že já ji nemůžu použít v momentě, když tam vejdu do té místnosti, že jo. 4 staré knížky, 12 nábojů. Super. Wow, ne, já jsem si ji rozflákal, já jsem vůl. To je zamknuto, tam musí být někde klíč. To jsem pěkně do to. OK, trošku budeme exploitovat hru. Tak, dobrý. Paráda. 4 lžíce. Wow. Jídlo, yes. Jedno jídlo. Doufám. Teda jakože ne to, že nehladověji i v momentě, kdy jsem mimo vlak, to připadá, že asi ne, protože je nemám jak nakrmit, že jo. Tady by mohlo být jídlo. Lyžíce, fuck. Automat jídlo, ne? Do prčic. Au, tady se leze někam. Tam to bylo zamknuto, že jo, tak tam dál nemůžu. Tak jo, tak lezeme tudy. Wow, ten je nějakej special. Ten je hodně special, ten dělá boom. Oh no. Jak na tohle? To mi připadá, že to musím prostě vystřílet, ale to je plitvání municí tohle. Hele, teď jsou tam. Au. No, hele, zkusíme to, mám to zdraví, že by se ve mně krve nedořezal, ale... mídlo, prášky... No, teď tam je záchod, ty bláho. Občas mi přijde, že bych chtěl jako to risknout do té další místnosti, ale bude tam nějaký předmět, kterým je můžu sejmout, no. Ale to je většinou risk. Hou, lékárnička. Oblečení. Máme 2 jídla, 1 lékárničku. Peníze, 20 peněz. K čemu mi jsou peníze? Teďka, v momentě, jako, a navíc nevidím, kolik jich mám. Vidím to tady třeba? Nevím to. Mám tady nějaký inventář? Není tady žádný inventář. Okay. Že bych jako, protože předtím ty peníze se mohl utratit v tom stánku nebo v tom obchodě na té stanici, ale mně přijde, že teďka už projíždím jenom stanice, které jsou zmasakrovaný, tak tady žádný stánky nebudou, kdybych mohl utratit peníze, tak jsem zvědavý, kde je jako utratím. Co je tohle? To vypadá jako bender, bez očí. Benderová hlava bez očí. Schránka. Drazí pane a paní Wilsonovi, chceme vás informovat, že tepelný senzor v vašem objektu bude vyměněn tento týden.
Děkujeme za kontaktování. Billy Krok. Teplárna Morgenstern. Okay. A to bude asi pan Wilson a tam to je paní Wilsonová. Mě zajímalo, jestli se můžu vyléčit takhle během peníze. Během tady tohodle fungování. Ježíš, my jdeme ještě dál, sakra. Oh no. Ale tohle je dobrý. Tohle se dá podvést. Nevím, Jane, tak strašně se odcizil, tráví většinu času ve sklepě. Myslíš si, že tě podvádí? Michel, jsi tam? Není. Počkej, můžu jít do sklepa? Možná tady je sklep. Tady je sklep, není, okej. Okay. Je super, že ty věci můžete brát sebou, to jo. Tady je sklep. Já když to pustím, tak to zahodím, to je problém. Oh, to se dá rozbít tohle z toho. Oh, pravím se to dá. Pravím se to dá pustit. Oh shit. Tady je klíč. Oh. 3862. Nice. Něco jiného tu můžu vzít? Wow. Co je tohle? Ah, sakra, jsem chtěl vzít ten záchod prvé. Co to je tady, ty bláho? Jaký dungeon, tyjo. To možná povede zpátky, počkej. Já jdu dál ještě. No, nejdu. OK. Tak nic. Tak jdeme zpátky. Se svou záchodovou mísou. Tom Hanks měl v Trosečníkovi balón a já mám záchodovou mísu. Hold, každý dělá, co může. Přátelé si nevybíráme. No, jo. To je krásou, OK. Ono nejde mlátit, ty autosejby jsou tady strašně častý. Ono nejde mlátit z žebříku takhle. Ze schodu jde, ale z žebříku nejde, OK. Fuck. OK, to musím prostřílet tohle z toho, znova. Počkáme, až odejdou. Jeden náboj jsem střelil úplně bokem. Já nevím, jestli se trefím do ně takhle. To je zbytečný plýtvání nábojů. What? Double kill? Hej, tak jak to, že jednou prostě se trefím do hlavy a zabije to a jednou se trefím do hlavy a nezabije? What? Ok. Počkej, bednu vezmu, co tady, Bůh ví, co tady bude. Oh no, to je čím dál, tím větší tady. Oh, wow, co je tohle? Já mám tak málo života a ještě, medkit, jídlo, wow. Náboje. Navíc já mám tak blbě uloženou hru, ty krásu, že ach jo. A tady je spousta beden, ale. Je, já jsem dal pravý tlačítko, já jsem idiot. Oh no. Oh no. OK. To je špatný. Co teď? Fuck. Hehehehe.
Já potřebuji dostat... Co dělám? Blbosti dělám do prčic. Ono to nevzalo, já jsem mačkal Ečko, ono to nevzalo tu krabici, ale já jsem opravdu, jsem to mačkal zároveň, Ečko a levý tlačítko. Ach jo, teď tady nevezmu žádnou, do prčic. Jo, a víte, tohle nezabije, ty bláho. A to mě zasáhli už, ok. Tak zkusíme znova. Ok, tohle je video 100krát a znovu poprvé. Myslím, že budu muset některé věci vystříhat z toho videa. Začínají se mi motat tlačítka mimochodem, že jste si nevšimli. Fakt jsem nestihl, jsem myslel, že to stihnu. Ok, tak znova. Znova a lépe. Again. Ah, do prčic. Ach jo. Že teď se mi nepodaří udělat ten krásný double kill. Single kill. Headshot. Co by se mi líbilo tady, kdyby vedla z té pistole k tomu zaměřovač čára? Ježíš, to by bylo super. Uf. Uf. To by bylo tak nádherný, kdyby to tam bylo. OK, jasně, medkit. Ty ho můžu nějak použít, medkit nebo něco? Nemůžu, co? To prostě nejde. Param, param, param. Wow, jednou jsme sejmuli, OK. Tohle je těžký na koordinaci pohybů, což já nemám dobrý. Já bych musel Ečkem to rychle vzít a udělat tohle. Tak, wow, fuck. Bych si to po každém tou kroku musel saveovat. Když já nevím, co je dál, jestli se vyplatí je proběhnout nebo ne, nebo jestli to jde proběhnout, je vůbec, ono to nejde vlastně, oni nemáte jak zavřít dveře, že jo. OK. Horší, že máme jeden zásah a je po mně, jo. OK, dobrý. Trochu panika, ale jinak v pohodě. Debile? Shit. OK. Ale ten ohnívej mě zabije mimochodem, když ho teďka potkám. Jakože ho asi potkám. Zase. Že by tady byl jenom jeden na ukázku. To byl prázdný, jo, to je super. Ach jo. Oh. Klíč k továrně. To je ta teplárna vlastně. Hej, tohle z toho jsem minule mohl něco vzít. Wow, OK, to bylo docela hezky provedeno. Tak, myslím, že lepší už to nebude. Klíč máme, tohle jsme si přečetli, že jo, jasný. Jdeme. Tohle jsme si přečetli, výborně. 3862, 3862. Oh, fuj, hele, to stačilo pro dnešek, já myslím, že až, hele, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, příště to snad bude lepší, ne, kecám, bude to jenom horší. Pokud se vám video líbilo, dejte like, napište komentář a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.